Dobrý den, jmenuji se Klára Vaňáková a pocházím z Prahy. V Praze jsem se narodila, vystudovala a vychovávám zde svoje děti. Kačka ta už je úplně samostatná a já mám v péči vzácnou Rozárku Vaňákovou, která trpí genetickým onemocněním, které se v naší populaci přes příliš nevyskytuje, ale poskytuje nám to celkem nový rozměr péče. Edovi pomáhám asi zhruba 3 roky, nevím to přesně, protože to není pro mě vůbec důležité. Dělám to ráda, dělám to pravidelně a nemíním s tím ani v dohledné době přestat. Co mě vedlo k tomu, že jsem se rozhodla pomáhat právě Edovi? Bylo to asi rozhodnutí, které ve mně zapálila moje dobrá kamarádka, která do Edy nastoupila a o tom celém projektu mi řekla. A protože sama jsem se potýkala poměrně dlouho s oční vadou, tak jsem si říkala, že to je právě to, co bych moc ráda podpořila. Pomáhání druhým je pro mě vlastně navázáním tak trochu na rodinnou tradici. Moje prateta byla řádovou sestrou, Vincentkou, a když v 50. letech rozmetli všechny kněží a řádové sestry, tak ona musela do vězení, vrátila se z toho vězení a vlastně se ukryla v Červeném kříži. A to jenom z toho důvodu, že o sebe se sama nebála, ale že v tom Červeném kříži dál mohla pomáhat druhým. Takže my to máme trochu předurčený v naší rodině. A pomáhat druhým prostě přináší velkou radost, protože když se pak sám člověk dostane do těch živé situace, a mně se to letos v květnu stalo, tak je rád, že ta pomoc druhých také k němu přichází. Kdybych si měla něco já přát, tak to je hodně těžký. To je otázka, na kterou je těžko odpovědět, protože nic hmotného nepotřebuji, myslím si, že mám vše, co potřebuji, ale přála bych si, aby život pro Rozárku, která se svým genetickým onemocněním musí nějak potýkat, tak bych si moc přála, aby to bylo pro ní co nejsnažší, aby jí v životě měli lidi rádi, taky takovou, jaká je, a není to úplně snadný. Přála bych si, aby nás bylo hodně. Hodně takových, co přispívají Edovi, a nejenom Edovi, ale všem neziskovým organizacím, které svoji práci dělají dobře.